Takže ahoj, tady Terka a vítám se u dalšího videa. Toto video bude Ask, jak jste mohli poznat z názvu videa. Když jste se dívali, tak mám jiný prostředí, protože natáčím vás v obyváku a za sebou mám ledničku. Protože máme střína. To je jedno. Takže Kásku rozhodně patří otázky. Takže jdeme na otázky. A teda jako, řekla jsem vám, jestli byste vypsali pod video nějaké otázky na e-mail nebo tak jsem jich vybrala 9, myslím. Takže začínáme. Kolik má zvířat? Měla jsem 3 a teďka mám jedno, to je pusinka. Kolik ti je mi 12. No, někteří, když se postaví, tak to vypadá jako když se chodila jako kdyby mi bylo víc, když se chodila do 8 nebo do 9, ale vážně nechodím tam. Vážně, já jsem si šel koupit nějaké oblečení, nebo spíš jsem si oblečení tam si lidi mysleli, že mi 8 je dobrý. Proč si začala natáčet? Takže já jsem začala natáčet, protože jsem viděla hodně holek mladých, jak natáčej. No, tak jsem se rozhodla, že bych se taky mohla začít a baví mě to teda. Před co natáčíš? Takže já někdy natáčím přes notebook a někdy natáčím přes mobil, tady to držím v ruce. A když tak se omlouvám za tu kvalitu, ale já jsem vlastně nemohla strhnat nic jiného, protože foťák se mi rozbil, jakože kamera se mi rozbila, takže to je škoda. To jinak by byla vážně dost lepší kvalita. Jaké bude další video? Takže další video bude vlastně já ještě nevím z čeho. Možná bude z nějaké hry, uvidím ještě. Další, jaký máš typ počítače? Takže já mám Asus, ale problém je, že nejde vyndat z druhé strany baterka. Takže třeba když se vám sekne, tak se to úplně pájí. Jaký máš typ telefon? Takže já mám Lenovo A536 a mám ho už 3 roky. Máš bratra? Ano, mám bratra, je mu teďka 20. A jestli jo, tak jak se jmenuje, a jmenuje se Petr. Před co stříháš videa, tak já stříhám přes Movie Maker. A teda já moc ty videa nestříhám, ale to je jedno. Takže teď jsme u konce. Takže já doufám, že dejte like, odběr a budu se těšit na další video. Ahoj!